nerozumím. Riku, co to je? Co to dělají? Jo, oni si hrajou, jo, to víš, jo. Ale má ty nohy roztažený. Ježišmarja, Bakary. Ne, abys na ní les. Ona ví, po čem on jde. Ne, no, Ona to tuší. On je nachystaný, no, on má signály. A co? Dobře. No, kousni ho. Ale jo, jenom ho štípne. Hele, podívej se, jak má ocas. To je fena, Bakárku, to je žena, víš. To není jako Aira, že ti jako nechává. A vem si flérku, hele, tadyhle jí máš. Fléry, běž tam, no neboj se, hrdinko. Běž. Máš flérinku, hele, to je tvoje favoritka dlouho. Už není. Nechy, no to je prostě, to je... Jí to sere, jak za ní. Ani čuchnout si nemůže. Pojď sem ty. Ale jí sere, i když je 2 metry za ní. No čo, pojď. No, vem si flérinku, tady je lepší. No pojď ke mně honem, pojď. No. Ale on jako když jí nevidí to flér, podívej. On ji ignoruje úplně. Aha. No, ona půjde domů, ta nic neudělá, ta je šikovná. Pojď domů ke mně, Flér, pojď sem, no. Bakary, pusní, nepronásledný. Tady domů prostě, tady domů. Neser mě. Ale jak cení zůple. Nelinko, pojď sem, pojď. Nelinko, pojď. Pojď, Nelinko, k paníčce, pojď. Pojď, půjdeš se mnou. Já smažím řízky, pojď. No. No.